si bunda, nebo ty to nesiluj. Teďka. Dobře. A teďka. Teďka to bude jenom výpuška ta hromadně. Nebo. Hej, bacha, dýmovně celé. Tohle na jak to, co je. To tam nemáme, tak to je na hovno. Hej, hej, hej. To pokud tady. A i teďka se tady vykosí. Tady ten Američan se tady lítá proč. Tady mohlička. Že tam letí Američan, a tam letí Pečan na druhý samotný. Ok, ty to odpálí tam. No hala, teďka. To nám na YouTube, vole. Jak bacha Američan nebombardovat. Hele, letí pomalu, tak to bude tady řachat teď. Nebo mu dochází benzín, vole. Tam dá volky, to je tu nejvíc. Tady nám tady rič. A teďka. Hala, hala, tam se můj zdrhá. No za chvíličku poletí Američan. A my tomu to nejdeme.
Tady bych někam poletěl. Už jsou tam mrtví, jo. Hej, granát. Aha, jde mu tam granát. Vidím ho vnitř. Že měl za chvíličku letět Američan? Tam bude furt schovaný myslivec, ne? Tam ještě. Hele, už jdou se. To se horší jak pezerny, jo. Se nevrátí, ne? Já mám tam někam spat, možná. Tady byla většina, byla ještě živý, ty už stávku, ne? Pán se vidí, čo lepce skrýdil. To je tak, že musel zdát. Tak tam to letíš. No, už to na menu. Mám velká první chudáčka. To všichni živí, vole, to dobou mají. Tam se tam přijde. Tady, vole, tři nebo čtyři, vole, živí Němčoři poslední, ne? No, zádu jenom odstřelováče. Ano, všichni Němčoři zhebli. Hej, tam je myslivec, co? A všichni stávají z mrtvých. To dotočím těch 10 minut. Mm-hmm.
mě bavit na tomhle. To byl takový hlma, ani možná nemusel střílet ty kuličky. To bylo lepší než airsoft.